Pozdravím u dalšího videa z toho Minecraft programovacího. Tady jsem si vytvořil nový svět, tady budeme dneska hrát jenom kreativu, teda v tomto světě se bude hrát možná jenom kreativu. Jo, teď tady koukejte se na ty figurínky, je tu i domek, takže... A jsou všechny figuríny Minecraftu. Je jich fakt hrozně moc. A... Fakt jsem to jako nepočítal. Takže... A jsme tu sami! Takže si se můžeme dát varovat za choravami. Dějte se. Někdo vyčurá, ale to teče dolů až do moře. To bysme třeba zkoušeli. Zkusíme tohle. No jo, naše oblíbená zbraň. Ten zombie s tou pistolí, oh, tak to je drsné. Kdyby byl tak velký i ten normální, co? Byl super. Tak. Co to je, pane bože? Počkat, založ to. Nevím, co to je zase. Bože. Maria, ono to žije? A teď jdou do toho dávat i věci v hustě. A nejde to mlátit dobře. Tak já si do tebe dám svoje knížky. Doufám, že si je v sobě necháš dobře, že je hlídá. Tak jo, hlídej. Jo, pokladnička. To si dáme třeba na stůl. Tak. Kde to bylo? Tady asi, že? Jo. Myš? To je ruka? No co já s tou rukou jako? Že aspoň ukazoval prostřední černo. Tak. Tady. To jsem chtěl vyzkoušet. Co je, bože, to je fast? Jako vážně ta čista chodí za mnou? Jo, to je dobrý. Tak to je dobré. Do ní si dáme diameč. Není šance na tým. To jo. Není šance na pistola, nejde. Tak jo, čisto. Tady máš krumpáč, ještě si to... meč, ale krumpáč si tam ještě rám. Tež štěstí a účinnost. No dobro, tak já to zvolím. Máš všechno, co potřebuješ. Tady si dáme ještě jednoho pomocníka do něho. A to je blbe, že když já někam půjdu, tak on furt bude chodit za mnou. Ježišmarja, nerozpomíl. Hraju si. Kde je? Jo, tady seš. Co to je, bože? To zbude nějaká duha, ne? To střílí prasata? Co se to stalo s mojou čestou? Čestko! Bože, ona se spláchla.
Čekal na aukcion tu nejak veľa za... O, ježišmarja, ty už si tady, jo? Ježiš, jak se tam spláchla, já jsem to viděl, že tam něco je. Tak jo. Počkejte. Takže jsem zpět, zase tady jsou ty čary, ježiček. Dobře, máme to. Jdeme pokračovat. Šel jsem na oběd, ale ještě pak půjdu. Těsto. Jak se tam do toho chytla, tyjo. Jsem zvědavý, jaký to bude mít obrázek, ten Minecraft. Kdyby to mělo tu čest, to bych nemohl. Budu jako použít. Zkusíme toho. Taková straka, tyjo. Co mi to žereš? A to nepotřebuju. Jsi tak torči, bych se měla vzít, co? A? Dobře. Jak to schlám s tuma? Teď mi svědala, jako tohle, to se povedlo. Jako. Jdem chytat ryby? Můžeme. Ale nemusíme to hrát jenom v kreativu, ale tak... Tež mě jako baví kreativ, protože vy tu máte hrozně moc těch věcí. Tak co bych tu dělal o přežití, že když bych neměl nic. Tak jsme tak nudil se. A jo, my jsme rybáři, ani nemáme lístek na to, ale to je jedno. Policajti tu nejsou. Viděli jste to, jak se to povlo? Mám rybku. Mám rybku. Chceš rybu? Chceš rybku? Máš jí? Jo, máš. Tak chceš taky prut chytit? Hodit? Tak možná potom. Kdyby mi to vzalo tu rybu, ne? To hraje. Pěkná písnička, jako nahodíme to dál. Kde jsou ty ryby? Jak se nechytají? Zkusme to hodit jinde. Nezabijí tě voda, že ne? Ne, on tady zůstane, super. Mám rybu? Ne, nemám, sakra. Kdybych chytil třeba nějaký oenchantovaný luk nebo nějakou zbraň, to by bylo super. Prosím, ať chytím něco, ještě nevím, že tady je a je to vzácná. Bude se mi to líbit, prosím. Chytím něco vzácného. Kromě ryby. Ježíš, já jsem si tě chytil. Promiň, počkej, chceš rybku? Chcem si rybku. Tak jo, to kdybych někde umřel, tak on za mnou přijde a dám a mám s ním tohle, takže super. To se pak můžu dokonce i obránit. Tě. Třeba mě něco zabije v noci, no. A teď se respawn. Já si tady nastavím někde spawn point. Si ještě postavím. Ano, tady tuhle tu krásnou, ano, ano. Budeme spát vedle kompu, ne?
No to už není špatný nápad. To bylo. Jo, to si ty. A jaký je hodný, ty jo, nezabíj mě o přežití, ale. A já to jsem jenom hořel z toho, že je ráno, no. No. Tady jsem mu schovala. Ty si pustí telku? Ne? No, tak ne. Ono to fakt hraje? Jo, fakt. Ze začátku je tam takové ticho a pak to začne. Ale pěkná písnička, jako líbilo se mi to. Jo, Ježíšmarja. Ah, jo. Tak to bylo teďka dobré. Tak jo, já si tady vezmu červenou, protože ji ona už má. Možná, že si zanašu někdy zaranžená svět. Co já vím. To bude chtít. Jak dlouho natočíme 11 minut, to je prvé, jo? No tak já si říkám, to je prvé, protože já jsem byl teďka pryč, jo? Pro vás to byla úplně vteřina, jo? Ještě pak si půjdu pro oběd. Tak hraješ ty kráma? Ten krém už ani nefunguje. A já už musím na obědě, že čekejte. Takže jsem zpět a jdeme hrát. Ty jo, fajný krumpáč. Vem si ho. Papal ho už. To je dobré, jak vám to vždycky schlamsne, koukejte, jo? Vám to hned ukážu. Jo, hustě. Chceš brývat tam? Ach jo. Čekajte. Tak, promiňte. Pokračujem. A ten je fakt dobrý, to je dobré. Tahle ta česta, to je úžasné. To kdyby viděl Jonáš? Já se chci podívat, jak se ta česta kara. Čekaj, ty máš v sobě jednu, že? Já když na to dám čkem, tak by se nemělo... Chce mi naukat, jak se to kraftí. Čkem se to mělo ukazovat. Divná. Ne, já jsem tu čestu zahodil, já jsem kretem. No, takže teď budeme hledat další čestu. To je fakt úžasné. Proč jsem ji vůbec zahazoval? Já jsem kretán. To je jako vážně udělat ten hrob? Co, já jsem ale nechtěl umřít? Moment, jako já jsem neumřel. Nevím. A když to rozbiju, tak to není nic. Nic. A pěkně žil kamenný hybrid, nebo co to je. A uděláme si tu hřbitu. Všechno je od Nevy.
Všechno. Všechno. Aga. Jinak je tu i dělo, to už jste možná mohli vidět tam, jak jsem byl. Pustě, ono to fakt funguje. Tak jo. Budem si takhle hrát. Tak jo, musím střelit odsud. Tam. A mám na to už jenom 3 pokusy. Měl jsem 7, už mám jenom 3. Jo, je asi tak 2x jsem trefil. To prosím tě nepadej tu, jo? Nejde sem? Nejde. Železo. Hezky. Co je nejhezčí? Ten modrá, že? Ne, červená. Hustě. To železo nepotřebujem. Si najdem. Hustě. Tak to jsou luxusní bloky. To by se tak líbilo Jonášovi tohle. Ale tak strašně, že ten by si z toho udělal i barak. Určitě. Jak dlouho natáčíme? 16 minut? Ale kousek železa. Hezky. Wow, a strop bysme mohli udělat. No, vy víte jaký. Modrý. Kubík. Jo, je tam ještě ta čista. Tak jo. O, jako to je fakt pěkné, se mi líbí. Bysme mohli dát třeba pece. Doufám, že si pro to nepřijde. Jo, skoro si pro to přišel. To je právě to, co... Tak jo. To je právě to, co... Tak. Jsem dělal teďka já, jo. Jinak, takže... Tak. Jo, to můžeme nějak označit. Třeba tady je vlaječka. Nice. Proč já nemám žádný malý, divná, že? Ono to stejně silné. Tady síla ohně. Hezky. Síla ohně. Krumpáč. Tam dává třeba štěstí. Štěstí je tady. A účinnost. OK. Sorry, kam... Ne, nebudu to dělat, nejsem... Sadistu.
Ježiš, vie, ja sa te bojím, kámo. On vždycky tak vystartuje, že vy si myslíte, že vás chce zabiť úplne. Má ako pekný ostrov tady, ako. Není to špatné. Kde škoda, že za chvilku bude mrtev, no. No ja to ani neviem, jestli to střílim. Kámo, co sa zdeláš v té vode? Tak, pojď. Pojď sem. Ke mně. Jasně, pod krmítko si vlazno, to je nejlepší. Hlavně si už nespláchni do toho záchoda, jo, já si jdu sednout. Kde jsi? Hej, řekni, že se nespláchl. Řekni, že se z nás spláchal. Spláchal? Ne, nespláchal si, je tady. Tak, já budem zkoumat to tu všechno. Tady by měl být asi tank, ale to vůbec nevím, jak to funguje. To je asi hasičák. Tady vojenské věci. Jak to vypadá, jo? Řekno, no. Aha. Tak to je dobré, no. To je jako pro Wi-Fi, nebo co? Tu nic není, ano. Je, já musím asi na záchod. Tak jo, já musím na záchod, takže počkejte. Za chvilku jsem zpátky. Co tu tam je? Tam v dálce něco bylo, ne? Tak čekejte. Tak jo, jsem zpět a jdeme na to. Já nehovořím jak to. Tak. Počkat, já si dám. Je, jsem tě krátý. Brána proti ohni. Teď tady. Takže tady už máme jeden. Potřebujeme ještě tři. Počkat. Jo, tři. Kde to je? Co jsem nechtěl. Kde to je? Tady. Brána proti ohni. Brána proti ohni. Brána proti ohni. A brána proti ohni. Ano, máme to všechno dobré. Teď doufám, že už hořet nebudu, ty. Počkat, proč udělám toho. V pohodě nahoříme. Teď můžeme být na slunku, jak dlouho chceme. A helma už je trošku rozbitá. Hustě. Kdybych začal hořet, tak skočím do vody. Tady jdu ještě porozhlédnout. Skvěle. Ne, ty nejsi normální, Česko. Proč sem za mnou lezeš? Proč sem za mnou lezeš?
tu cerco tadeu. Potrebujem nejaké jídlo. Nevíte, co jde žrát? Jako vážně to vůbec nestřílí. Dať mi to pár chanta. Ne. To střílí jenom ty zásadníky. Běž pro to. Špůrník. Prdela. Pojďte sem. No hlavně, že teď jde, že jo, jak jsem jdu já. Takový zaškvara je fakt. Ne takový zaškvara. Vem mi tu snajpu, dělej, běž za ní. Je, víš mi vzít tu snajpu, dělej. Pokosek. Počkej, já bych dala moc, ať se můžu vyspat. Nejde. Proč to nejde? Jeho. Horý pitomeček. Policie, jste zadržen. Tam nepřestaneš hořet, kámo. Jo. Vážně mi to musel vzít, no tak děkuju. To je otrávené, to tak ani nevypadalo. Tak jak si to nech. Ne, pomoc, jdou se mě zelené bublinku, já nechci smrdět. Pomoc! Já nechci smrdět. To je opět na dveře, to je jako... Jako... Jako co jako? No. Jako vážně. Jako vážně ono to tu fakt je? Ten druhý předtím neměl luk, ne? Hele. Vážně chceš zhebnout? Děkuji ti moc. Jo, vem to všechno, jo? Pak si to od tebe vezmu. Pomáhá. Proč mi nechce umřít? Jako vážně jsem ho dal na jednu ránu? Tak jo, jdem to upravovat. Máš to všechno? Jo, že? Ale teď potřebuju, aby si vylezl. Pojď. Však ty se nějak z toho dostaneš. No a došla hlína. Což znamená, že já tady vezmu vlajku. A už mi se nebudou chodit potvory. Nechceš to, kamo? Já vem si to. To si vem. Nemáš nějakou hlínu ještě u sebe? Máš, že? Škoda, tak počkej, já nějakou vytěžím. To nejde? To jde jenom lopatou, sakra. To jako i skeleton musíš hrát, nebo co? Ježiš, to je nekonečná těch věcí. Tam je jako 238 stran, jo. Ach jo, tu nějaké jídlo. Jídlo nebo zdechnu.
low levels dehnu. Dobře, můžeme obarvovat štětcem. Tak jo. Už mi došel štětec. Mám pěkný žlutý strom, no. Kolí. Prostě. Nevím, jak to mám říct. Takový pěkný. Tak, je teď tu ale nějaké to jídlo nebo chcípnu. Jídlo. Jo, tady je jídlo a já jsem to předtím nepřijal. Já tu zmrzku. To jako vážně, ona to fakt jde žrát. Bože. Mám ráno. To je moje vlajka tady. Dobré. Vezmeš mi to? No počkej, co mi to má bere, že ti to hodím normálně snadno. Hezky česky, sežer to kam. Já jsem ještě tu díru nezadělal, že? Potřebujeme na to lopatu. Sorry, že jsem za tu nejtrapnější lopatu, co tu je, ale tak. Jako nejde brát? Co to je jako za lopatu, toto? Chtělo by to normálně. Tohle jako není lopata, jo. To je lopata. Šítrova jsem tady udělali úplně špatné lopaty. Proto jim dávám dislike. Jako mají to dobré v tom, že tady mají jenom to. Kde to? Co to je za debilní hlínu? Je to vůbec nejde těžit. Možná, že vy to vidíte, ale já ne. Debilní Minecraft. Nejde to těžit. Jo. Fakt jo. Tak jdem dál. Jo, čistá je tady. Nemusíte tam dávat jenom meč, můžete si tam dát, co chcete, ale já jsem si vybral meč. Jenom začíná 33 minut. Já už to asi ukončím, takže doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like nebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. A tady si chytíme na závěr rybu. To mají oblbě, že tady někde. Joj. A já mám času dost. Takže ryba se nám nechytá. Víte co? Já to vyřeším jinak. Čestko, prosím, nechoď za mnou, jo? Tady.
Zuby, pane bože. No radši jeden pryč, bez tak tu je nějaký žralok. Šestko, neměla si chodit za mnou. Tady bude náš přístav. Au. Co byl? Sakra. Ty mě děsíš, kamo. Vem si ty náboje, jo? Já nechci do žumpy, mami. Že on tu skočil za mnou. Vytáhnu tě. Ježiš, ty jsi tady. Nadechnout, hop. Rád ráno, nadechnout. Kraviny tu jsou fakt. Jo, já už budu končit, já jenom tady něco dodělám. Jako já bych ještě nekončil, ale tak já nevím, co už tady mám dělat. No. Nechnou. A pod vodu. Konečně už tu nejsou ty blbiny. Můžem si to dát na hlavu. Ježiš, tak to je dobré. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Neříkal už jsem to? Říkal, ne? Jo, říkal. Tady jenom opravím ještě toto a už budem končit. Pěkné dřevo, jako, ale tak. Tak tady byla taková havárka. Tady si můžeme postavit malý domeček teďka ještě, no? Takový malý. Jo, postavíme tu malý domek. Něco jak ve vesnici tenhle domek, že? Je teď úplně připadá domek co ve vesnici, takový ten prťavý. Někde crafting? Asi ne, co? Jsme ho asi ještě nepoužili. Není, takže vycraftíme. Takhle se craftí. Takže co jsem to chtěl vycraftit, co akra... Jo, dveře. Potřebuju šesti. Nejde? Protože to nejde, to asi chce to klasické dřevo po nás, co? Vím, že my ho nemáme. Já u mě bolí ruka hrozně, aaa. Tady furt klikám, ne? Jo, dveře jsme to chtěli, že? Fága. Taky zombie, to se mi líbí, fakt tyhle ty figurky. Jinak já jsem hrál mimo natáčení, jak jsem tenhle svět dělal a... Takový malý domek prostě. To je třeba kadibounda. Jo, může to být kadibounda. Tak záchod může být tady i tady, že jo, takže.
je to. Tak, mám to. Záchod. Umyvadlo. Tak, jo. Takže já už jsem to říkal, jak prostě dejte odběr a tak, jo. Takže čau. Ciao. Yeah, okay.